tak si myslím, že z naší strany to byl kvalitní zápas, i když jsme do toho zápasu vstoupili katastrofálně, už ve 30. vteřině jsme dostali góla. Myslím si, že nás ten gól trošku probudil, že z nás padnul taková ta tíha tý zodpovědnosti a odehráli jsme skvělej první poločas, dali jsme dva góly a myslím si, že jsme byli lepší než domácí. V druhém poločase už jsme ten výsledek samozřejmě bránili, byli jsme si vědomi síly toho soupeře, takže jsme bránili od půlky hřiště. Svým způsobem si myslím, že se soupeř dostal do takových dvou, tří jakoby šancí, ale ty jsme vyřešili a pak se to dohrávalo docela v klidu a myslím si, že jsme vyhráli zaslouženě. Vstoupili jsme úplně super do utkání, hned z první akce jsme dali gól na 1-0 a pak jsme bohužel inkasovali do 14. minuty dvě branky po hrubé chybě jednoho obránce a pak druhého obránce. Přisuzuju to nervozitě k utkání, že jsou to mladí kluci. Chabry se zatáhli, hráli jsme do plnejch a přesto jsme si vytvořili několik gólových šancí. Chabry tam měli jednu, dvou šanci, první půli jako bylo ženou. My jsme měli asi 4 nebo 5 velkých šancí, které jsme neproměnili. To si myslím, že jakoby celkem hodně ovlivnilo utkání s tím, že Chabry velmi dobře a organizovaně bránili. Druhá půle už to byla taková křeč, přesto jsme si tam vypracovali dvě velké šance a ty jsme bohužel neproměnili. No. Takže pak, když to shrnu, tak prostě ta prohra, já ji beru jako zaslouženou, protože jsme neunesli asi tíhu utkání. Do zápasu vstoupíme tak, jak si řekneme. Snažíme se hrát aktivně, dáme rychlej gol, což nám pomohlo a místo toho, aby jsme z nějaký šance přidali další gol, tak dvakrát rychle inkasujeme. Samozřejmě přijeli jsme vyhrát, jako každý zápas, ale řekl bych, že asi o trošku s větším respektem, než tomu je vždycky. Paradoxně na to jsme do zápasu vstoupili velice špatně, v prvních vteřinách jsme dostali gol, ale řekl bych, že právě tohle nás dneska semklo a sjednotilo. Dali jsme o toho všechno, aby jsme hned ten negativní výsledek začátku zvrátili a to si myslím, že rozhodlo ve náš prospěch. Začnu tím, že určitě do přeboru bychom chtěli postoupit, protože máme dobrou mládež a vlastně dneska hrál golman ročník 9-9, 4 nebo 5 kluků ročník 9-7 z loňského dorostu, co vylezli, teď tam spadnou další kluci, co hrajou velmi dobrý fotbal. Máme vlastně žákovský a dorostenecký ligy, tak mi přijde takový příjemný by bylo prostě ten přebor hrát. Ještě to nevzdáme, ale myslím si, že ta šance na postup už je mizivá. No. Tady tím zápasem jsme si to dost zkomplikovali, ne-li úplně odřízli to postupové místo. O prvním místě už je jasně rozhodnuto, protože Chabry vedou o 9 bodů, takže tam není co řešit. Co se týče postupových ambicí, my jsme ještě o tom ani nemluvili, já jsem svým způsobem to zakázal, aby se to trošku rozvěřovalo, protože jsme čekali na tenhle ten zápas, který samozřejmě byl hodně důležitý do toho konečného hodnocení a konečného pořadí. Myslím si, že to je všechno otázka příštího týdne, 14 dnů, ale furt jsou ještě 4 kola do konce, může se stát cokoliv, hraje se o 12 bodů. Takže ještě třeba ta šance na to, že bychom nepostoupili, tam je. My to chceme dohrát tak, aby jsme zkrátka hráli, aby jsme udělali co nejvíc bodů a pak se rozhodne, co a jak, co bude. Samozřejmě postupovat by bylo hezký, ale ještě není konec, takže uvidíme, jak ten závěr soutěže a sezony zvládneme. Chabry mají tak zkušený tým, že už si to pohlídají, takže tam není jako co, jako Brába s Jardou Černým. Si to pošéfujou ještě s Palmičem a myslím si, že zaslouženě asi postoupí do přeboru.